Takže jedeme do Brna, protože jste rozhodli, že jedeme na východ. Papa, tak tohle nevyšlo, kluci. Tohle je prdělý. Najít tohle prázdný kupé nějaký. Jenom tam vystupujeme. Takže na hlaváku jsme nestihli vlak do Brna, bohužel, ale jede na šestý vlak do Trutnova, kde teď sedíme, a to je taky východ, takže jedeme. Takže vy jste rozhodli v 87%, že pojedeme do Jičína. Takže jedeme do Jičína. Vystoupili jsme tady někde na nádraží a jedem. Právě jsme přijeli do Jičína a teďka si jdeme na něco k jídlu. Takže teď jsme v tamhletom Lidlu v Jičíně nakoupili úplně nejvíc náhodný nákup. Koupili jsme sushi, sweet chili omáčku, kukuřici, bagety, nějaký prostě nejvíc náhodný nákup, který můžete prostě v Jičíně udělat. Takže teď jsme se zakempili tady v nějakém parčíku a jdeme žrát. A já tady žeru humus, a jak už své jídlo sežral, já si tady užívám pálivý humus. Takže jsme tady a právě odjel bus a my jsme v Prachovských skalách, která je nějaká stanice. Vystoupili jsme tady a jdeme někam nahoru. Take a chance on me. Tell me not to love so religiously. Tell me how.
prayed for you to stay. Oh, I never needed sacrifice, I never needed worship. Only ever put my faith in what I thought was worth it. Believe me when I say it's hurting. Take a chance on me. Perfektní stanice, normálně, triumfuje na všech liniích, normálně. Je tady humus číslo 1, ultimátní žrano a humus číslo 2. A tady má aj česnekovou bagetu, takže totálně. Koupíte, kdo tady mají tabuly, to je v pravé. To nezaostří. Zaostří. Zaostří. Kapelný převod